Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám dneska pro vás takovýhle letní šánc z bavlny a s takovýmhle děrovaným vzorem ve sloupečkách háčkovánu, takových jako V-čkách. A tady to mám dvojitě, tady jednojitě a zabíhá to takhle do sebe. Myslím, že to vypadá hodně pěkně, jde to rychle a jak to? Jak jsem to vyrobila, na co se podíváme teď? Tak a já tady mám tuhle Fashion Color Spin od Rico Design 100 gramů na 230 metrů a je to pro šestku háček a v takové žluté barvě a je to barva číslo 2. A začneme řetízkovými očky na začátek a začneme tedy 24 a číslo by to mělo být dělitelné 8 nebo násobek 8, takže buď 8 odečíst anebo 8 přidat a já už mám 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, tady si musím přitáhnout vlnu, 22, 23 a 24. A první tři očka vynechám, přetáhnout, zapíchnu sem a udělám sloupeček. A do toho stejného očka ještě druhý sloupek a teď vynechám. 3 a teď přetáhnout, zapíchnout sem a tam udělám jeden sloupeček a pak dvě řetízková očka a do toho stejného očka udělám ještě jeden sloupeček. Takže dva sloupečky a mezi nimi dvě řetízková očka. Tady mám tedy dva sloupečky, potom tři vynecháno a v tom stejném očku jsou dva sloupečky a mezi nimi dvě řetízková očka. A teď vynechat tři zase, přetáhnout a udělat sloupeček. A do toho stejného očka ještě druhý sloupek. A do toho stejného očka ještě dva sloupky. Sem uděláme tedy čtyři sloupečky. A tady to vidíte, kde je to řetízkové očko. A je to tedy něco trošku jiného než tady. Tady mám jeden sloupeček a tady vlastně dva. A tady jedno řetízkové očko a tady dvě řetízková očka. A teď zase dvě vynechat a opakujeme ten první krok. Ty jednojité sloupečky, mezi nimi dvě řetízková očka. A teď zase tři vynechat a zase dva sloupečky. Tak a teď jsem udělala dvakrát to samé a teď už se dostávám sem na konec. A tady zase tři vynechám a do toho úplně posledního očka udělám ještě to Včko z jedno sloupky, takže sloupek, dvě řetízková očka a sloupek. A vlnu dáme na stranu a tady tedy to úplně poslední. Teď to ještě můžu všechno takhle ukázat.
3 mám vynechané, do 4. očka 2 sloupečky, potom vynechat 2 sloupečky s tím odstupem, zase 3 vynecháno, 4 sloupečky a mezi nimi jedno řetízkové očko, pak zase vynecháno a tady ty sloupeček, 2 řetízková očka a sloupeček a tady zase 4 sloupečky a mezi nimi odstup 1 a tady zase 2 sloupečky s odstupem 2 řetízkovými očky. A teď se pustíme do druhé řádky a začneme 3 řetízkovými očky, 1, 2 a 3, otočit a sem rovnou do toho očka ještě tady na okraji udělám 2 sloupečky a teď si to přetáhnu a zapíchnu vlastně mezi ty polštářky a udělám tam přesně ten opak toho, co tam mám. Tady mám ty dvojité sloupečky a tam udělám tedy 1 sloupeček, 2 řetízková očka a 1 sloupeček. A teď přijdu sem do té další mezery a zase dělám ten opak, takže tam udělám 4 sloupečky, 1 a 2 a tady mám zase ten otevření nebo tu mezeru a tam udělám 2 sloupečky a mezi nimi zase ten odstup, 2 řetízková očka. Takže vlastně zapichuju sem do těch mezer a dělám ten opak toho, co vidím z té předešlé řádky. A teď se dostávám sem až nakonec. Tedy na ten úplný začátek nebo nakonec téhle řádky a tam zase sloupeček, přetiskové kočko, sloupeček. A jak vidíte, kdy mám ta dvojitá Včka, tak nad nimi mám ty jednojitá Včka a naopak. A teď pokračujeme stejným způsobem. Dál zase 3 očka do výšky a tady začnu zase 2 sloupečky a pak zapichuju zase sem kolem těch řetízkových oček a háčkuju zase ten opak toho, co vidím. A tady zase 2 sloupečky, 1 řetízkové očko a takhle pokračuju dál pořád stejně. Tak a já tady mám malý update, dostala jsem se o kousek dál a tady je najednou barevný přechod. S tím jsem tady úplně nepočítala a myslela jsem, že to bude přicházet tak jako plynule, ale tady je to tedy hodně takový skok, abych tak řekla. Ale vidíte, jak se to vlastně rozvíjí ten vzor. Myslím, že to vypadá hodně pěkně a člověk se vlastně i může hezky orientovat přesně, jak to pokračuje dál. Myslím, že je to i opravdu hodně jednoduché na háčkování. A ta vlna se i hezky leskne a já teď pokračuju zase dál. A teď jsem se dostala až na konec té vlny a ještě na tu poslední řádku
To už mi nevystačí. Tady by byl ještě ten přechod do toho, do té světlejší barvy, ale to už mi nevystačí, tak to tady musím vypárat. Takže to tady zatáhnu a s tou vlnou se krásně pracovalo. Je to bavlna, jak jsem říkala, a opravdu hodně hladká. Opravdu dobře se s ní pracovalo. A zhruba 160 cm má ta šála. Tady jsou i ty barevné přechody. Tady to jde zase do světlejší barvy. Tady je to trošku tmavší. Musím říct, že to vypadá hodně, hodně pěkně. A tady ještě takový ten zlatý kousek a tady ta hnědá barva a tady máme ty tmavší odstíny, tady je to světle. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře a taky za palec nahoru a samozřejmě taky na příště.